Ptejme se, proč nejsilnější zářič Karla IV. Nečekaně opustil Česko. Dveře tmavé kopky za ním zlověstně zabouchly a než si na celu bez oken přivykl, proplakal několik dní a nocí. Toužil po náruči milované matky, podléhal beznaději a trpěl úzkostmi. Modlil se nepřetržitě k Bohu a vysílal k nebi prosby a energii, než počase zjistil, že byl vyslyšen, neboť se dokázal spojit se svým vyšším já a zdrojem světla. Nakonec vyšel ven jako předčasně vyspělá duchovní bytost. Svoji matku však už nikdy nespatřil, ale žila dál v jeho srdci. Tříletý Karel IV. Se tehdy stal vězněm na hradu Loket kvůli sporu svých rodičů, krále Jana Lucemburského a královny Elišky Přemyslovny, aby nemohl být s pomocí nespokojené šlechty dosazen na český trůn místo krále Jana. Když byl později odeslán na výchovu k francouzskému královskému dvoru, stal se jeho učitelem a přítelem Pierre de Rosiers, pozdější papež Klement VI., jenž mladého Karla velmi ovlivnil. Vzdělával ho v teologii, kterou Karel úspěšně uplatnil nejen na diplomatickém poli, ale hlavně při obnově zničené a rozkradené země koruny české, z níž postupně vytvořil střed tehdejšího křesťanského světa a z Prahy pak metropoli svaté říše římské. Aby mohla být jeho mise naplněna, potřeboval k tomu relikvie svědců, jejich tělesné pozůstatky, které si mohli dovolit jen nejmocnější vladaři vrcholného středověku. Většinu z nich získal Karel v Itálii a neváhal za ně utratit obrovské sumy peněz. Choval k ním totiž velkou úctu a znamenali pro něj dotek samotného nebe. Jeho záměr byl jasný. Chtěl, aby se stali součástí českých korunovačních klenotů a relikviářů svatovítského pokladu a mohli tak svou energií chránit budoucí generace českého národa. Přenesme se teď do mrazivého rána 15. března 1939, kdy začala německá okupace Čech, Moravy a Slezska. Zatímco německé kolony obsazující zbytky republiky vítali zaťaté pěsti a nadávky českého obyvatelstva, pražští Němci je zdravili zdviženou pravicí. O den později se stal tzv. Protektorát Čechy a Morava integrální součástí německé třetí říše. Je přitom podivné a pro někoho pobuřující, že se právě 15. března 2024, tedy v den temného 85. výročí česko-německé historie, vydal prezident Petr Pavel do německých Drážďan, aby se tu zúčastnil otevření výstavy prací tří moderních autorů Devála, Koudelky a Roosevelta, kterou doplňuje svatovítský chrámový poklad, včetně relikviářového zemského kříže Českého království, jenž byl podle České tiskové kanceláře vůbec poprvé vyvezen do zahraničí. Připomeňme si, že byl tento kříž součástí českých korunovačních klenotů a na přání Karla IV.
směl být vyjímán z úschovy jen výjimečně. Většinou při korunovacích českých králů, neboť byl koncipován jako schránka pro nejvzácnější relikvie a také jako nejsilnější křesťanský zářič ochraňující naši korunu a vlast. Obsahuje ostatky svatého Jana Křtitele, svatého Pankráce a svaté Anny. Dále dvě třísky ze dřeva svatého kříže, částečky ze čtyřhraného hřebu Kristova kříže a houby, z níž byl Kristus napájen. Kousky trnové koruny páně a provazu, užitého při Kristově bičování, a také z umyvadla, němž měl Kristus nohy apoštolům. Z toho je patrné, že nejde o běžnou uměleckou památku, ale o dílo zásadního duchovního významu, nevhodné k jakémkoliv výpůjčce, neboť souvisí se symboly české státnosti a stvrzuje více než tisíciletou státotvornou existenci českého národa ve střední Evropě. Ostatně naše média o tom, na rozdíl od německých, s předstihem neinformovala, až následně, kdy vyvstaly pochybnosti české veřejnosti, a navíc jen okrajově, aby se informace příliš nerozšířila. Znepokojivě zní i nabídka německé strany, že by nechala na své náklady kříž jako projev dobré vůle zrestaurovat, přestože byl vcelku nedávno zrestaurován českými odborníky. Nabízí se tedy zákonitě otázka. Vrátí se k nám původní kříž i s původními relikviemi? Co říct na závěr? Je chvályhodné, že udržujeme dobré vztahy se sousedy. I když nás pojí pohnutá historie, ne ale za cenu vyjádření jakéhosi vazalství, k němuž se prezident propůjčil s odůvodněním, že už si dnes málo kdo vzpomene na význam 15. března 1939. Je třeba neustále připomínat, že jsme museli za toto datum zaplatit 100 000 životů Čechoslováků. Častokrát jsme čelili německé invazi, platili Němcům po staletí zvláštní daň za uznání české koruny a zachraňovali český jazyk před germanizací. Na to vše bychom neměli zapomínat. Ne nadarmo nazýváme Německo Německem a ne Deutschlandem jako ostatní evropské národy. A víte proč? Také jsem to nevěděl, až mi to prozradil jeden duchovní člověk. Ve staročeštině znamená totiž Němec _ko významově nechápající Boha. Přesně takhle o většině Němců smýšleli po předchozích zkušenostech naši předkové. A nejspíš to věděl i Karel IV. K němuž v tichu tmy promluvilo světlo a propojilo jeho srdce a duši se Stvořitelem. Do jehož rukou svěřil národ obývající Bohemii a podpořil ho náležitou ochranou. A i když jsme o ní částečně teď přišli, máme příležitost se v těchto pohnutých dnech přidržet tradic a být pospolu v jednotě tak, jak to od nás doba vyžaduje. Karel by na nás byl jistě hrdý, pokud prokážeme, že si jeho byť symbolické ochrany vážíme a nevystavujeme ji jako atrakci kdesi v cizině, protože má zůstat doma a chránit nás. Citát na závěr. Kdož pak budete královat po mně, ozdobeni korunou královskou, pomněte, že i já jsem královal před vámi a že jsem obrácen v prach
a v línu červů. Podobně i vy upadnete v nic, přecházející jako stín a jako květ polní. Co je platná urozenost a neb hojnost věcí, není-li přidáno čisté svědomí s pravou vírou. Český král a císař Svaté říše římské Karel IV. Lucemburský.